Taky takhle, kdy milujete videa, kde se čistějí věci vapkou, mám třeba na mysli tohle video, kdy týpek vezme prostě vapku, ale má instantně čistý prostě nějakou určitou věc a je to tak krásně uspokojící. Přesně tohleto lidi budeme dneska dělat v tomhle videjku. Vidíte lidi u nového videjka, kde máme tady úplně zbrusonovou hru, ve které budeme čistit různé věci a budeme k tomu používat pár tady tu krásnou stříkací pistoli, protože nic jiného zatím bohužel nemám. Zatím teda jako na to asi nejspíš nevyšly peníze, ale myslím si, že do budoucna si budeme moct koupit něco lepšího. Takže tak, já se na tu hru hrozně těším, protože vlastně ještě vylepšenou verzi, kterou můžete si zahrát na počítači, tak tu úplně totálně zbožňuji. A prostě já nevím, mě tohle toho přijde, protože to je takový hrozně uspokojící, protože já třeba tyhle ty videjka, jak jsem vám ukazoval, tak to úplně totálně zbožňuju. Nic, ale pojďme se do toho vrhnout, samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit, pokud byste chtěli pokračování z tohohle v fouzovkách nejuspokojivějšího videjka, nebo z nejuspokojivější hry, tak hodte like a zároveň mi napište, že jestli se koukáte taky na podobný videjka, protože tohoto je prostě to nejvíc uspokojící, co může být. Nicméně, pojďme se o to vrhnout, já jsem tady hodil, že wash, a pojďme se na to mrknout. My momentálně se teda nacházíme v nějaký lokaci, kterou máme kompletně vyčistit. Můžete si všimnout, jak je to tady kompletně špinavý, což je fakt hnus. A vlastně, co nám stačí udělat, je tak zapnout krásně čištění a hezky to tady pomalu, ale jistě začít čistit. Šučte na to, jak si to pomalu, ale jistě prostě všechno čistí, když má tak to uspokojivý, kámo. Jak já tyhle ty hry prostě miluju, tohle je prostě super. Hlavně je super, že vidíte i kolik jako si toho i koukám jako vyčistili, což se mi hodně líbí. Protože aspoň podle toho si můžete když tak jako prostě nějak jako tady řídit, že kámo ne. Hele, na těch dveřích mi ještě zbývá prostě já nevím, třeba 10% a někde prostě to chybí, že jo. Takže aspoň se podle toho takhle můžete krásně teda jako řídit, což je opravdu jako super a to se mi opravdu líbí. Hlavně já jsem zvědavý, jestli teď potom budou nějaký další lokace, nebo koukám, počkej, já si dokonce můžu změnit i jak to stříká. Oh, tak to je cool. Že takhle to mám jako v podstatě jako jinou, na jinou stranu a to je velmi dobré, to jsem třeba nečekal a můžeš to nějak jinak? Ne, jenom takhle. Takže já jsem to právě někde tam četl, že vlastně mi tam psali, že prej každá tato jakoby stříkací pistole, když to tak řeknu, ta vapka, tak prej má každá vlastně jinačí jako nějaký to stříkání, že vlastně si to můžeme vždycky nějak jako nastavit a že tam snad každá by měla mít jako 3 mody, co jsem tak jako četl, jo. Což teda v tuto chvíli, já se to teďko otočím, což v tuto chvíli teda nevidím, že by tady byly teda 3 mody, mě teda momentálně při chvíli teda přijde, že jsou teda jenom 2 mody. Ale jako těžko říct, no. Takže, hele, já jsem i spokojený za tohleto, že takhle ty krásy tady můžu jako krásně čistit, protože tohleto mě tak sakramentsky baví. To je tak super, prostě já nevím proč, já vím, že i v realitě tohleto mě strašně baví. Normálně vím, že můj tačka má právě vapku doma a já jsem vždycky úplně totální sebral a rychle jsem to chtěl něco takhle čistit s tím. Nevím, proč je to tak baví, je to hrozně uspokojící, když vidíte za sebou prostě takhle, že to instantně je prostě vyčištěný a nevím. Hrozně se mi to líbí, je to úplně až uchylný, já vím, byla taková ta závislost v podstatě, když to tak řeknu blbě. Nicméně já už to mám skoro kompletně ale vyčištění, můžete si všimnout, že mám task completion 98%, takže už jenom stačí tu stěnu nějak dodělat a máme vlastně kompletně hotový ten job, tu prácičku první a můžeme se rovnou jako vydat do nějaký jako další lokace, že jo, protože tady to máme vyřešené a už můžeme pokračovat dál. Problém je, že teda jako nemám to kompletně celý jako vyčištěný, jo, takže já budu muset někde najít ještě kámo nějakých, no, 10 setin, kámo, mám to, yes, paráda, získal jsem za to peníze a i tady tohoto, nebo ne, ne, jo, to taky dostanu, 23, nějakých žetonů, nevím co to je a zároveň i expy, takže paráda, to se krásně hodí. A co jsem se tak koukal, tak zároveň i v tom menu, i protože jenom to hodí do další práce rovnou, tak nice. Vlastně v menu jsem tak na to koukal, tak vlastně tam bylo, že dokonce tam je nějaký battle pass, nebo to taky jo, což fakt jako kupovat nebudu, ne. Přijde mi to v té hře jako fakt docela dost divný. Ale co tady máme tentokrát? Tentokrát tady máme, teda, že máme vyčistit, ne tady tu stěnu, tu jsme čistili teďko, ale teď máme čistit asi nejspíš teda jako podlahu, jo, takže pojďme se na to mrknout. Já teda, jo, podlahu teda ne, ale křesla taky ne, tak tohle to mám vyčistit, jo. Tentokrát teda mám vyčistit tyhle ty, jakoby, to jsou ventilační šachty, ne? To je vlastně od klimatizace nebo prostě ventilačky, která je vlastně v této budově, takže to musíme teda nějak taky vyčistit, aby každá byla čistá, aby to nebylo takhle v fouzovkách, no, když mi to přijde, jak kdyby to bylo už jako i trošku zrezlý, no. Hele, to řešit nebudem, hlavní je, že naše voda, náš vodotrysk,
to krásně, hezky umí vyčistit, protože kdyby to neuměl vyčistit, tak jako bysme byli v žití a my bysme nedostali zaplaceno, že jo? To by to nikdo nechce, že jo? Vypadá to, že budu muset vyčistit jenom kompletně jenom tyhle ty čtyři, tyhle ty ventilačky, protože už jsem teda na 72%, když už jsem teda u té čtvrtý, 75 přesně, no. To budou jenom tyhle ty čtyři a to je vlastně ve finále v této práci dneska, nebo tady v tom levelu, je to úplně kompletně všechno, protože další tyhle ty věci čištění to jako bude až v dalším levelu asi nejspíš, no. Ale tak nevadí, v pohodě, level máme hotovej a jsem spokojený. Tak co budeme teďko čistit, když se mi ukazuje, že mám čistit teda podlahu, jo. Takže pojďme se na to mrknout, teda tuhle tu cestu ne, ale ou, no kámo, no tak to je rozdíl jak svin, šučte na to, to je šílený. Ježišmarja, no tak tohoto je tak nejvíc uspokojivý. Já nevím, ale prostě tohle mě tak strašně v vozovkách uspokuje, když to tak blbě řeknu, protože aspoň vidíte, jak se to krásně vyčistili a to je prostě úplně tak skvělý. Já nevím, prostě tohoto je pro mě takový ten guilty pleasure, jak se říká, prostě já nevím, jako je to úplně totálně super, je to úplně totálně super, hrozně mě to jako baví tohleto takhle čistit. Já vím, že i Makina vždycky teda taky hrozně kouká jako na podobný jako třeba videa. Hlavně teda vždycky jako nejvíc kouká na čištění koberců třeba, jo. Prostě tou babkou třeba právě. A taky prostě úplně totálně to jako baví na tohoto koukat, protože je to úplně taky úplně totálně uspokojivý. Iž i dokonce i tu židli mám udělat, ok. To vůbec není žádný problém, to rovnou jako takhle uděláme, když už jsme v tom, že jo, takže paráda. Jako kámo, tohle mě tak uspokojí, jako co i stolek. Dobře, tady ten level byl jako i trošku delší, jak to tak jako koukám, protože těch věcí, co tady máme vyčistit, tak bude daleko víc. Ale musím se přiznat, že mě to vůbec jako nevadí, protože já si toho mile rád krásně tady vyčistím a jo, je to úplně nádhera. Hele, a ta židle mi přijde, že je hotová. Jenom teda samozřejmě, jo, zezadu ještě, aha, jo, jasně, tak na to se úplně zapomněl to vyčistit takhle zezadu. Samozřejmě pod tou židlí to musím vyčistit. Tak, další židla hotová. Koukám, že mám teda 40% té cesty, nebo té podlahy. Takže by to chtělo trošičku jako ještě nějak to jako víc dodělat, jako chtěl by to víc vyčistit, no. A samozřejmě já bych si potom asi za chviličku měl koupit asi nejspíš nějakou novou tu pistoli. Jo, abych prostě byl jako v tomhletom rychlejší a mohl prostě pokračovat jako rychlejc, jo. Nebo mít prostě, já nevím, nějaký silnější proud, protože si všimněte, že já to většinou musím dělat třeba na třikrát. Jednou, po druhý, po třetí a je to vyčištěný, jo. Takže by to chtělo nějaký silnější proud a nebo třeba jako kolečko, jo. Třeba jakože, aby to střílelo jako kouly, jako, rozumíme si, jo, teďko nevím, jestli to dobře vysvětluju, protože mi to přijde taky jako zmatečný, když to takhle teďko vysvětluju. Ale v pohodě, jako já věřím tomu, že něco se tam najde, nějaká nová pistole, nebo nějaký nový nástavec, to by tam mohlo taky být, já si myslím, že to by mohlo být úplně v pohodě. Na podlaze už mám přes 80%, ty kráso, to je úplně šílený, jakože já pak jako jestli nebudu mít zase nějaký ty úplně totálně desetiny procenta, já tady budu hledat úplně kompletně všechno možný, co můžu vyčistit, protože jinak budu úplně totálně vřítit, jo. Já budu úplně totálně vřítit, i když mám 95% teďko koukám, to vypadá ale velmi dobře, to možná ani nebudu muset kompletně všechno jako kompletně dopucovávat. 98, schválně, 99,6, 7, 7, jasně, už by to mělo být, prosím, hele, a je to tam, jo, tak parádička. Ještě jim tady ty dva stolečky, ty bychom teda taky měli teda nějak takhle jako vyčistit, ještě z té strany asi nejspíš, nebo tady jeden stoleček, druhý stoleček a mám to, parádička. Tak jo, pojďme se na to mrknout, já se tady teda podívám na shop, protože mě to fakt zajímá, jako co si za to teda můžu koupit, počkej, takže máme tady teda nějaký věci, které si můžeme koupit samozřejmě za jako normální prachy, což teda ne, že ne, to se mi opravdu nechce. Pak je tady inventář, kde já si můžu teda vybrat jakoby nějaký jako různý, jo, tady třeba si můžu vybrat lepší zbraň, no zbraň, lepší stříkací pistoli a třeba tady je za 2000, já mám momentálně chvíli 2900, vy to tam teda jako sice nevidíte, ale 2900 je docela dost a nebo si můžeme vybrat za 2,5, ok, pak je tady za 3000, kámo. No takže to by pro mě možná bylo lepší si koupit právě třeba takovouhle jako jo, protože přece jenom je to lepší než tahleta, prostě to chceš prostě. A tahleta je za 3,5 tisíce dokonce. A to je ta nejlepší, co tady můžete mít.
Takže já to spíš možná z toho vidím, asi že si našetřím na těch 3500, přece jenom za tu jeden level máte nějakých 300, takže dva levely bychom ještě dali a bylo by to podle mě úplně totálně v pohodě a měl bych jako podle mě tu nejlepší zbraň, co tady můžu získat, nebo zbraň, říkám, že to je zbraň a budu v pohodě, protože hele, zkusíme to. Pojďme se do toho vrhnout, já tentokrát teda čistím teďko tady tohletu cestu. Takže úplně na pohodu vyčistíme to kompletně celý tady, jo, prostě postarám se o to, dokonce i světla tady teda musím takhle krásně teda jako čistit, takže není žádný problém. A já teda musím říct na ty černý, je teda ta špína celkem docela dost špatně viditelná, takže podle mě tohle to bude možná taková jako nepříjemnost malinkatá tady v tohletom levelu, ale tak jako nevidím to nějak extra jako hrozně, věřím tomu, že nějak se mi to teda jako potom ve finále podaří, když jak to tady budu obcházet úplně kompletně celý a nic mi jako zbývat asi nebude, no, co si budeme. Takže první část bych teda asi nejspíš měl vyčištěnou, takže já už se teda vrhnu zase zpátky teda jako tady na ten prostředek. Kámo, mám tady, já už mám dokonce i made teda i ten stůl, jo. Oj, tak to je pěkně, ale víte, co by mě vždycky zajímalo, od čeho tohle to všechno jako je tak špinavý, jako kdo to takhle zprasil, já to třeba jako fakt nechápu, protože mně přijde jako, že momentální chvíli se teda jako takhle tady jako nacházíme někde v nějakým jako luxusním resortu, jak jako, že tady najednou zničený prostě se objevila takováhle plíseň, to fakt jako nedokážu pochopit jako, takže zkusíme když tak napsat, co se jako tady asi nejspíš jako stalo, jestli schválně dokážete tipnout, co se tady stalo, mě by to fakt jako zajímalo nějaký vaše nápady, co se tady stalo, nebo jako kdo zavinil to, že tady takováhle plíseň, to je fakt jako hnus, to je hnus, nebo to je od bláta, nebo já nevím, kámo, ale je to prostě divný, je to prostě divný, že někdo dokonce to takhle tady nechal takhle prostě, aby to bylo takhle špinavý, já to tomu nerozumím, nerozumím tomu. Se pomalu ale jistě chýlím ke konci tomuhle levelu, protože už mám skoro všechno, mám 99 komplet všeho a yes, je tam ta stovečka. Takže parádička, vidíte sami, získal jsem za to skoro 300, což úplně jako v pohodě, si myslím, že po dalším levelu si budu moct koupit nějakou tu další, lepší prostě zbraň, nebo tu pistolku a bude to podle mě v pohodě, takže pojďme stříkat zase dál, je, yeah. Kámo, to bylo původně černý, to si děláš legraci, ne, no tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, že takovýhle prach tady na tom takhle může být usazený. Ježišek, to je hnus, kámo, tohle, to je fakt nechutný, teda, jako nerozumím tomu, kdo to takhle teda dopustí, aby to takhle bylo takhle špinavý, to je fakt šílený. No a s tou se mi chce fakt občas brečet, když vidím ty občas ty videa, jakože jak to ty lidi prostě úplně totálně takhle jako úplně nechají vlastně ve finále zničit, jo. To je nechutný, nechutný. Ok, ještě tady tu sedačku, dobrý, je to vyčištěný, dobrý, máme to. Koukám, že teda i podlahu, tady musím teda čistit, takže musíme tady toho vyčistit teda hromadu, jo. Tady ten level je zase teda velký, jak svin, protože předtím jsme měli vždycky jednu část a teď máme vždycky úplně ta obří část, kterou máme vyčistit, takže je docela šílený. Jinak tady koukám, že už máme přes 50% vyčištěno, takže je úplně super. Teď tím jako se mi celkem daří, tamhle ještě to ve prostřed akorát vyčistíme a hlavně venku, takhle nebo jako na té straně to musím udělat, jo. To se bude taky hodit, až to takhle uděláme. Tak koukám, že už mám 77%. Možná ještě na té druhé straně, jasně, tady odsud, hele, čučte na to. Pěkně, hezky to pořádně vyčistí a to bude to v cajku, 92%, easy. Kámo, stovečka je tam, nice. OK, takže tohoto bychom teda taky měli. A já pomalu, ale jistě teda asi půjdu na tu cestu, nebo na tu podlahu, protože čučte na tu podlahu, TP. Taková jako, já nevím, nejde tak špinavý jako předtím. A hlavně je to i celkem docela dost blbě vidět, jako co tady je za tu špínu, nebo není. Ale je to jak kdyby tady byl prostě jenom prach na tom usazený, já nevím, jako je to fakt divný, jako to není ani žádná jako řasa, nebo takhle to ne, nebo nějaká plíseň, to ne. To byla předtím na té druhé straně. Tady teďko to je o tom, že tady máte prostě jako jenom prach, já nevím, jak to popsat, no vidíte sami, že prostě to moc vidět není. Přičemž já jsem to tady vůbec jako nečistil, jo, takže vlastně je to takový fakt jako divně usazený, no. Takže musím se dávat teďko hodně pozor, kdy teda to tady čistím, protože jako bude to podle mě tady ten level trošičku těžší na to rozpoznávat, kde to teda mám vyčistit a kde ne, no. Nebo ne, že kde ne, jako kde prostě nemusím, no, rozumíme si. Yes, je to tam, máme stovečku, nádhera, a za tenhle level jsem dostal přes 300, takže úžasný, já jsem fakt jako spokojený. No, co a teď?
Oh, mám tady nový level, wow, nový level takovýhle jakože barák, kompletně do tady si jasně spíš budeme zase čistit, osobně jsem zvedal, jaká co všechno budeme čistit, protože dáme teda, počkej, ne, ježiš, tak to je hnus, no tak to je hnus, kámo, no to je hnus, to je nechutný, já se vidím na to, že se spíš vrátíme teda do menu a pojďme se mrknout na ty zbraně, jo, no na ty gany, mám 3500, takže si koupím tu nejlepší, zároveň si můžeme vybrat i skiny na ty zbraně, což je docela zajímavý, ale fakt jako vybírat nebudu. A jo, já chci ještě v rychlosti vyzkoušet, jaká tato... What? What? Jak to čistí? Co to sakra je? Ne, tak tohoto je daleko lepší. Tomu věřte. Jako, tohoto je fakt divný. To jsem se ani kupovat neměl, jo. No nic, já to viděl se na to, že bychom to tady když tak lidi ukončili, pokud se vám video líbilo, hoďte like, a jestli chcete pokračování, tak jo, když tady bude prostě nějaký dostatečný počet lajků, tak dáme pokračování. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím, čus.